Vítejte u podvečerních zpráv. Hezký večer u televizních obrazovek. Z domova. Televizní pořad aplikace trhá rekordy. Jeho popularita dosáhla vrcholu a dívá se na něj už 101% populace. Poté, co byl zapsán do učebnic, o něm prezident České republiky Miloš Zeman prohlásil, cituji, aplikace, to je takový ovčáček ve světě moderních technologií. Aplikace navíc získaly za přínos české kinematografii Českého lva, kterého přijel předat konečně sám Jim Carrey. Tak to byly zprávy z domova, co tam máme ze světa? Ve světě televizní pořad aplikace také trhá rekordy. Vstup na burzu byl fantastický a místo Českého lva získal pořad Berlínského medvěda. Zbývá snad už jen slon indický. Tak přátelé, končíme. Zablbli jste si a teďka jdeme na plac my. Jasně, jdem. Já, nemůžeme to ještě aspoň dotočit, pane Šebrle. Nedráždi ho, ten tě trefí oštěpem na 70 metrů. Jdem. Romanovi asi opravdu neutečeme, ale podíváme se na sportovní aplikace, které nám s tím pomohou. S naším hostem si popovídáme nejen o sportu, zacvičíme si a zahrajeme si golf. I když to našim fanouškům přijde možná jako dobrý nápad, televizní noviny uvádět nebudeme. No, podíváme se aspoň, jak se takové večerní zprávy připravují. Ale dneska budeme hlavně sportovat. Staré pořekadlo praví, že ve zdravém těle je zdravý duch. A staré pořekadlo má pravdu. No a co můžeme pro své zdraví udělat? Jíst opravdu hodně švýcarských prášků. Ty jsi blbej. Můžeme se začít pořádně hýbat. To máš pravdu. Už taková svižná procházka vám hodně pomůže. Ale pokud chcete začít běhat a nevíte jak na to, určitě vám helpnou aplikace na uběhnutí prvních 5 kilometrů. Chápeme, že záběry na dobíhající maratonce v televizi vás mohou spíše odradit. To se nedá uběhnout. Pokud chcete s běháním začít, doporučujeme program C2 5K, neboli Couch to 5K, neboli z gauče 5 kilometrů. Aplikace Randable vám s tím pomůže. Ve verzi zdarma si s ní můžete jít zaběhat, ale teprve v placené vám nabídne několik tréninkových plánů. Neděste se, základní jsou skutečně jednoduché a nenásilnou formou postupného zlepšování vás během 9 týdnů nechají uběhnout 5 kilometrů. Vybrat si můžete buď verzi časovanou, v níž vám aplikace říká, kdy máte běžet a kdy jít, nebo naopak podle vzdálenosti. Vyzkoušeli jsme to na vlastní kůži a pokud chcete s běháním začít, je to skvělý pomocník. V nabídce jsou i pokročilejší plány jako z gauče 10 km nebo dokonce trénink na půlmaraton. Design aplikace není zázračný, ale když přikročíte k běhu, už vás obrazovka alespoň ničím neruší. Tak se nenechte rušit a běžte do toho. Mně se na běhání líbí, že pokud venku nepadají trakaře, můžeš si vyběhnout, kdy chceš a jak chceš. Žádné schánění kámošů, žádné poplatky za fitko. Ale poplatky za fitko řešit nemusíš, stejně jako aplikace na domácí cvičení. Zase nějaké 7-minutovky? Ne, já jsem objevila něco jiného. Hele, 30-denní výzva. Tak to je výzva. Ano, aplikace 30 Day Fitness Challenge stojí 100, ale nám to přijde jako dobrá motivace na začátek, protože pak vám bude líto ji nepoužívat. Apka funguje na principu postupného zlepšování a první dny zvládnou v pohodě i naprostí začátečníci. Jak vám bude program přidávat, vy budete v lepší kondici, takže to půjde snadněji. Cvičení jsou rozdělená podle oblastí – ruce, tělo, nohy a pak vyloženě na sílu. 30-denní výzvu můžete přijmout v klicích, dřepech nebo pojedete břicho přes sedy lehy. Jsou zde i rafinovanější cvičení jako Beachbody Challenge, což bychom volně přeložili jako hubnutí do plavek. Aplikace je designově hezky provedená. Líbil se nám třeba kalendář po straně, ale nenabízí žádnou velkou parádu kolem. Navíc se některé programy v nabídce dublují. Stále si ale myslíme, že není od věci do ní investovat. Pak se vám hůře budou hledat výmluvy, proč dneska ráno cvičení vynechat.
Ivo, myslím, že když řešíme sportování s aplikacemi, neměli bychom zapomínat na stravu. Ale jídelníčky jsme si ukazovali už v jarním detoxu. Ale jeden o voze, druhý o koze. Já mluvím o populární aplikaci Strava, která zvládá nejen trekování běhu, ale i třeba kola. No a nebo koloběžky. Nebo koloběžky. Ano, hlavně nezapomenout na stravu. Teď nemluvíme o bílkovinách a komplexních sacharidech, ale o aplikaci s názvem Strava. Jde o další ze skvělých sporttrackerů pro běžce a hlavně pro cyklisty. Kromě toho, že vám změří čas, rychlost a uběhnuté kilometry, nabízí aplikace několik zajímavých nadstandardních funkcí. Například pravidelné výzvy, které vás dokážou motivovat, nebo porovnání vašich výkonů s ostatními běžci. Mapa České republiky je plná uživatelských okruhů, na kterých se můžete proběhnout nebo projet a zařadit se do žebříčku časů. S pomocí přidružené webové služby si můžete také vytvářet tratě vlastní. To vše je zadarmo. Pokud vám to nestačí, tak můžete investovat do předplatného a otevřít tak další funkce a podrobnější statistiky. Síň slávy? Už jsme do ní dlouho neuvedli žádnou aplikaci. Mikuláš si bude muset počkat. S blížícím se létem se ale jedna přímo nabízí. Endomondo. Jeden z nejpopulárnějších a nejvšestrannějších sportovních trackerů. Tím myslíme aplikace, které dokáží sledovat vaši sportovní aktivitu. My ji používáme na běh, ale Endomondo umí změřit vše, na co si jen vzpomenete. Od aerobiku až po windsurfing. A kdyby existoval sport na zed, tak ho změří taky. Variabilita aplikace nespočívá jen v nabídce sportovních aktivit, které dokáže sledovat. Nabízí také možnost upravit si vzhled podle toho, jaký údaj vás zajímá nejvíce. Může to být čas, spálené kalorie, rychlost nebo třeba spotřeba vody. O motivaci se starají předsevzetí, výzvy a kamarádi, které v Endomondu zaručeně najdete. Vždyť aplikaci používá přes 20 milionů uživatelů na 4 platformách. Mimochodem, vysoká kvalita aplikace a masové rozšíření mezi uživatele smartphonů mělo za následek odkoupení aplikace jedním nejmenovaným výrobcem sportovního oblečení za 85 milionů dolarů. Zaslouženě. Když jsme připravovali sportovní díl, dlouho jsme dumali nad tím, koho pozvat jako hosta. A pak nám došlo, že fantastickou volbu máme přímo tady na Primě, kolegu Romana Šebrleho. Romane, vítám tě v aplikacích. Ahoj, ahoj. Díky, že jsi nás pozval takhle do svého kanclu. Vlastně. Děkuji za pozvání. Moje otázka první, vypadáš fantasticky a přijde mi, trojfázový trénink už to asi není, ale řekl bych, že furt sportuješ hodně. Tak ono se to zdá, že jo, za tou košilí a za těma kalhoty není nic vidět. Nicméně je pravda, že když jsem skončil, tak jsem asi 3/4 roku nic nedělal a jednou jsem se koukl do zrcadla a fakt to nevypadalo hezky. Po těch letech sportování řekl jsem si dost a od té doby každý den se snažím běhat a posilovat a udržovat se. To by mě zajímalo. Počítám, že oštěpem neházíš ve volném čase. Ne, ani diskem, ani koulí. Takže běhání a... Běhání. V podstatě fyzička, nějaký další běhy, já nevím, do 10 kilometrů a až do 400 metrů zase na té druhé straně a k tomu fitko, celkem intenzivní. Brian Clay, tvůj někdejší velký konkurent, má vlastní aplikaci o 10 boji, jo? Vím o ní. Jednu chvíli jsem ji měl v mobilu, protože to je aplikace na počítání bodů v 10 boji. Takže jednu chvíli jsem ji tam měl, já svoji vlastní nemám, jestli se chceš zeptat. Tu já bych našel určitě, takže teď se spíš zeptám, používáš nějaký jiný aplikace? V já používám spoustu aplikací, já jsem, co se týče telefonu, takový hračička, takže já toho tam mám spoustu. Nejvytíženější moje aplikace jsou na počasí, to je třeba IR. To jsou Norové, jsou takový, nebo Aladin český, ten mám rád. Potom na televizní programy,
A hodně vytížený je třeba PGA Tour, kde se koukám na výsledky. No, užívám toho docela dost. Díky moc zatím, my se ještě vrátíme. A nyní běhání trochu jinak. Tentokrát nebudeme běhat, ale utíkat. Před čím? Před hordou zombíků. Zombies Run je stará známá aplikace. Letos v lednu ovšem prošla aktualizací, takže se na ní znovu podíváme. Zombies Run je jako seriál Živý mrtví, ve kterém jste dostali hlavní roli vy. Aplikace funguje jako interaktivní audiokniha. Bohužel je v angličtině. A pokud tento jazyk neovládáte, zážitek bude sotva poloviční. Ve sluchátkách posloucháte příběh, pokyny a hlavně slyšíte blížící se hordu zombí, která vás sežere, pokud nezrychlíte. Je to příběh o běžci, který zamíří do oblasti zamořené zombíky, aby sbíral zásoby, léky a další potřebné věci, kterými postupně zdokonaluje svůj ostrůvek bezpečí. Kromě příběhové části má aplikace také spoustu miniher, které využijete při krátkém joggingu nebo třeba intervalovém tréninku. Zombies Run je na trhu roky a za tu dobu si získala více než milion příznivců. Její autoři ji proto stále zdokonalují a rozšiřují o nové epizody. Brzy už začne čtvrtá řada tohoto zajímavého aplikačního seriálu. Bohužel, za některé epizody musíte doplácet a ne zrovna málo. Ivo, ještě by to chtělo nějakou aplikaci na cvičení. Fouknul bych tam něco na pekáč buchet. Proč pekáč buchet? Já potřebuju zadeček. Ale zadeček. Břicháče. Zadeček. Břicháče. Zadeček. Břicháče. Tak duel. Tak dobře. Zdravé srdíčko a nízký cholesterol jsou sice fajn, ale ruku na srdce. Stejně všichni cvičíme jenom proto, abychom měli pořádný břišáky. Teda alespoň my chlapi. Aplikace Sixpacks vám poradí, jak takového struhadla na pupku dosáhnout. Jde o databázi instruktážních videí poskladaných cviků podle délky a obtížnosti. A nemyslí jenom na muže. Cviky umí předvést na mužském i ženském modelu. Příbuzná aplikace s názvem Butt Trainer muže diskriminuje a nabízí jen ženskou trenérku. Ale chápeme, že chlapů, kteří touží po oblém zadečku do bikin, moc nebude. Mimochodem i na to je tu cvik. Nechybí ale ani oblíbená 7-minutová cvičení či hardcore program s názvem Zadek v ohni. Za ty už si budete muset v jinak bezplatné aplikaci doplatit. Upgrade za stovku nabízí i Sixpack. A kromě nových cviků vám za ní nabídne také možnost sestavit si vlastní plán, tipy a filtr pro řazení cviků. Zdarma je naopak základní cvičební plán, který ale bude pro většinu cvičenců dostačující. Vyzkoušejte sami. Jako začátečníci bychom ale ocenili možnost prohlédnout si cviky z více úhlů. Tahle funkce v aplikacích chybí. Cviky dostanete jen na instruktážních videích. To vizualizace tělesného tuku, která je rovněž zdarma, je interaktivní. Díky ní si můžete udělat obrázek, jak na tom jste. Aplikace tak zároveň přiznávají, že samotné cvičení nestačí. Musíte upravit i svůj jídelníček. Zkrátka, pekáč buchet místo pupku nezískáte, pokud budete pekáče buchet konzumovat na posezení. Ukazujeme obě tabulky, ať si každý vybere vlastní pohlaví. Ať si každé pohlaví vybere vlastní aplikaci. U cvičení je důležitá motivace. Mnoho lidí řeší především kilogramy, tak nebuďte otrávení, protože prvních pár dní cvičení nemusí být na váze vůbec znát. Naše dnešní lifehacková rada zní, že pokud sportujete nebo začínáte s hubnutím, pravidelně se foťte. Tak. Ale ne se fotit navzájem někde na rotopedu. Foťte sami sebe pěkně v zrcadle, ať vidíte, jak se vám mění ramena, břicho nebo zadeček. Porovnávání fotek pro vás potom bude důkazem, že cvičení funguje a má smysl. Střídačka! Dobrý, já se jdu vyfotit. Tak pojď, pojď! Ještě jsme neskončili! No jo, mladý Janek, my zkušení uživatelé však víme, že odpočinek je stejně důležitý jako trénink.
Nezbytným doplňkem sportu je regenerace a tu má na starosti aplikace s podivným názvem PZIS. Je to v podstatě budík, který se specializuje na tzv. Power Nap. Krátký, zhruba 20-minutový spánek, který vás nabije energií. Můj děda by řekl starý dobrý šlofík. Apka vyluzuje proud relaxačních zvuků, které vás mají rychle uspat. Zvuky jsou generovány náhodně, ale pokud se vám některá z ukolébavek obzvlášť líbí, můžete si ji uložit pro pozdější poslech. Klidné zvuky vás uspí během chvilky, ale některé působí spíše rušivě, a to tak, že vás mohou i předčasně probudit. Moc nás nenadchl ani hypnotizující mužský hlas, který má za úkol uspávání i buzení. S představou, že nám nějaký chlapík šeptá do uška, se nám prostě neusíná nejlíp. Naštěstí se dá vypnout. Aplikace umí krátký spánek, dlouhý spánek a dokonce i zvuky na cvičení nebo na běhání. Kolik je 2 a 2? Ha, nevíte. Hloupé ponožky. Mikuláš ten koncept chytrých zařízení asi ještě úplně nepochopil. No ale fakt už existují i chytré ponožky. Ale tyhle nemůžou být tak hloupí, ale když umějí lítat. Pomalu nás obklopují samé chytré věci. Od chytrých telefonů přes chytré náramky až k chytrému oblečení. A věřili byste, že chytré mohou být i vaše ponožky? Kdo by to byl řekl, když jsou schopné ztratit se i v něčem tak malém, jako je pračka? Každopádně ponožky značky Sensoria jsou vybaveny celou řadou senzorů, díky kterým rozpoznají nejen míru vaší aktivity a počet nachozených kroků. Tím nejzajímavějším jsou přesné statistiky vašich došlapů při běhání. V aplikaci tak nejenže uvidíte všechny klasické statistiky, které sbírají ostatní gadgety, ale i místa, kde své chodidlo nejvíce zatěžujete při běhu. Pokud to tedy s běháním myslíte alespoň trochu vážně, stává se ze Sensorie velmi zajímavý pomocník. V balení s nimi najdete i speciální nákotník, který všechna data z ponožek sbírá a posílá do vašeho mobilního telefonu. Senzory a aplikace v mobilu tak nejsou jen sběratelem informací či osobním sportovním trenérem. Zároveň vás učí běhat tak, abyste si nohy nezničili. Chytrých sportovních gadgetů je celá řada. Chytrý spoďáry jsme zatím neobjevili, ale máme pro vás top 3 sportovních gadgetů. Začneme golfem. Golf je celý jenom o švihu. A pokud chcete zjistit, co děláte špatně, můžete si zaplatit trenéra nebo si pořídit maličkost jménem Swing Talk. Tenhle špunt přiděláte na rukojeť golfové hole a díky zabudovaným senzorům vám ukáže, jak dobrý odpal jste právě udělali. V mobilní aplikaci si pak vedete všechny možné statistiky. Náhledy odpalů jsou dokonce k dispozici ve 3D. Fíha. Podobně jako Swing Talk funguje i chytrý tenisový senzor Smart Tennis. Jenom si ho přiděláte na konec rukojeti tenisové rakety. Díky němu pak uvidíte v příslušné aplikaci na mobilu statistiky svých úderů. Senzor odhadne rychlost odpáleného míčku, stejně jako vám ukáže, jestli jste jej trefili svojí tenisovou raketou správně. Pokud místo tenisu nebo golfu dáváte přednost józe, můžete si pořídit chytrou podložku. Ta dokáže rozpoznat rozložení končetin i jejich zatížení v rámci celé plochy. Na telefonu nebo tabletu pak vidíte cviky, jaké máte dělat, případně to, jestli je děláte dobře. Můžete tak dát vale poplatkům za návštěvy yoga center. Nicméně, chytrá podložka má k levnosti také daleko. Golf už dávno není sportem jen pro několik vyvolených, kteří si jej mohou finančně dovolit. Hřiště po České republice celá řada a taková partička mezi 18 jamkami dokáže nejen vyčistit hlavu, ale i utvrdit fyzičku. My jsme zde ve sportovním centru Romana Šebrleho objevili tento golfový simulátor, takže si dáme duel. Jako spolu? No. Iva mě vyzývá na sportovní souboj. Beru. Tak jdeme na to. Oh,
Když už máme v ruce golfovou hůl, pořádně do toho práskneme. Jenomže čím? Správná volba hole je důležitá, ale stejně tak i volba mobilní aplikace. V našem případě máme na mysli Tee Time od stejnojmenného serveru. Tam golfisti najdou databázy dostupných golfových hřišť, a to jak v Česku, tak i na Slovensku. Kromě fotek a dodatečných informací je možné si rovnou z aplikace rezervovat čas a zaplatit jej kartou. Tee Time pak poslouží i na hřišti. Do mobilu si můžete jednoduše zapisovat, jak se daří vám i vašim spoluhráčům. Aplikace navíc výsledky sleduje dlouhodobě, takže vám může vynést do grafu i to, jakou máte formu. Což znamená, že pokud máte na košili vyšitý nápis Tiger Woods, radši se do statistik vůbec nekoukejte. Já už jsem úplně utahaná. Nedáme si pauzičku? Nějakou oddechovou hru? No ideálně. Co fotonika, zrovna tu hraju. To zní skvěle. Tak jdeme na to. Doufám, že je to ofocení. Hlavně, ať se tam neběhá. Tak, běhat budeme, ale jenom v aplikaci. Pokud máte rádi žánr nekonečných běhaček a potrpíte si na originální vizuální pojetí, fotonika je jasná koupě. Fotonika se hrají jednoduše. Přiložíte prst na displej a sprintujete dopředu. V okamžiku, kdy jej z displeje sundáte, se běžet odrazí a letí vzduchem. V případě fotoniky tak jasně platí, že samotná cesta je cíl. Už samotné běhání je totiž zážitek sám o sobě a je jedno, jestli vůbec protnete cílovou pásku. Vracíme se k rozhovoru s Romanem Šebrlem, který jako první svého času překonal 9000 hranici. Byl to tvůj nejlepší závod všech dob? No, zcela jistě to byl můj nejlepší závod, co se týče bodů. Pak samozřejmě přišla spousta jiných závodů, které byly taky skvělé. Teďka otázka, kterou určitě musíš slýchávat, musel se týkat mnohokrát. Jak je to baví takhle před kamerou a jestli jsou to větší nervy někdy, než to byly třeba při závodech? No, baví mě to moc, pokud si to dobře napíšu, pokud ty zprávy jsou opravdu zajímavé a baví mě, tak se těším, že to prostě těm divákům řeknu, co nového se stalo. Když si to člověk špatně napíše, nechá si tam slova, která mu moc nevyhovují, tak pak to pocítí. Samozřejmě některé dny máme lepší, některé horší, to je jak v každé jiné profesi. A pro mě přímo tady v těch zprávách je toho strašně moc nového a pořád se něčemu novému učím. Jo. Přece jenom je to pro mě obrovská změna a ty nervy? Ty nervy tam jsou, ale naštěstí už jsou jenom na začátku. To znamená, když ty diváky zdravím a pak při tom prvním studiu, když ho mám úplně první já hned po té zdravici, tak tam ty nervy jsou velký a člověk to nemůže udejchat. Ono to v televizi možná pak není vidět, ale je to vidět potom na nějakých přeřecích, nebo že člověk zakolísá. To je ta nervozita, ale hnedka po tom prvním studiu spadne a už je to lepší. No. Ale naopak člověk musí se udržovat soustředění. Protože když je nějaké studio lehké a víš, že ho přečte dobře a podá se tomu a nesoustředí se, tak pak se 100% zaškobrtne a někde přečte něco špatně. Super, tak budeme držet palce. Děkuji. Děkuji. Tentokrát soutěžíme o mobilní telefon Lenovo Vibe X2. Ten si hned na první pohled získá pozornost vás i vašeho okolí. Nezaujme jenom povedeným designem, ale i výkonem. Telefon má 8-jádrový procesor, který utáhne všechny aplikace, na které si vzpomenete. A díky parádnímu displeji s Full HD rozlišením na něm budou i krásně vypadat. A jeden může být váš, pokud správně odpovíte na naši otázku. Roman Šebrle získal zlatou medaili na olympijských hrách. Víte na kterých? Za A Sydney, za B Atény, za C Peking. Odpovědi a pravidla soutěže najdete na našem webu www.aplikace.cz/soutěž. To je z našich aplikací vše. Děkujeme za pozornost. Nikam ale neodcházejte, po nás přicházejí Bart, Lisa, Homer, prostě celý Simpsonovi. Hezký večer. Dobrý, ne? Já myslím, že nám to šlo fantasticky. Režie, my tady asi zůstáváme. Co chceš říct, že jsem nebyl dobrý? Ty opravdu nejsi hlasatel večerních zpráv, které... Chci říct, že by mi diváci nevěřili ani počasí? Neumíš vyslovit ani okluzní fronta. Ha,
Končím, odcházím. Odcházím někam, kde si mě budou vážit. No, to je dobře, aspoň budu mít klid.